To je kapr. Ty máš kapr jako kráva. Tak přátelé, já jsem dneska dostal chuť na rybu a rád bych vám ukázal, jak si takovou rybu chytit a myslím si, že to bude docela i zábav. Tak jdeme na to. Když ti žena s nožem u krku říká, že dneska už přineseš tu rybu, nemůžeš si dovolit zariskovat. Samozřejmě, že doma řekneš, že bereš muškařský prut, ty stovky hodin vyvíjený mouchy z tvojí dílny a razíš do Otavy. Ve skutečnosti máš namířeno do plzeňských Sádek, kde majitel Honza moc dobře ví, proč tam jedeš. A tak ti schválně odmítá ulovit sivina pod Birákem. Chyt si ho sám. Dneska to bylo hrozně lidí, včetně dětí, který to můžou nabrat vůbec první rybářské zkušenosti. A dokonce tu někdo chytil trofejní jikrnačku do háka. Potom, co jsem začal chytat, jsem dostal šílenou pecku do prutu a už jsem se těšil, že to bude taky trofeják. Jenomže to nebyl zrovna pstruh, ale vánoční kapr. Já tam mám kapra. To je kapr? To je kapr. Ty máš kapra? Kapra jako kráva, ty. Ty jo. Musím mu dopřát. Já mu dopřeji. Je to kapr? Je to kapr, já jsem chtěl siveny, budu mít kapra. Jo. To bude na hodinu, ty vole. Ukáže se. Jak se cítíš? Já se asi můžu cítit, když na přívač mám kapra. Co jsi chtěl za rybu? Sivena? No jasně. Tak tady ho máš? Já jsem chtěl duháka.
Kdybych měl aspoň kobylu, ale kapr jako, to jsem fakt nečekal. Ne. Už se začínám ukazovat, začínám být konečně unavený. Ne. Je za hubu? Je, za hubu. Na oranžovou. To se jim líbí. Oranžová. Oranžový kicker XS. Líbí se mu. Kapři to žerou. Já vím, že ten pán to takhle domluvil normálně. Je s vámi, ale... No. Ale oni mají možná i větší podběr. To je zoufalství, kdo. Jaký sportovnější to dělá? Hodně sportovní. Bacha hlavně ne na tu hubu, jo? Ne, zjistím na hlavu. No. Je mi to jasný proč. Protože byl v prdeli. Ale. Tomu se to nelíbí, ten, no ještě, myslím si, že budeme muset nějakou dobu posečkat. Teď. Já ho tam nedám, chci do toho. Je malej. On byl těžký, ty mrzá jak vědno. Ne, bacha. Jo, jo. On je to hrozně těžký. Sežení jak je větší. On se teď ještě otočí, já ho zkusím otočit. Hezky na klid. Ty mi ho navedeš sem, ne? Jo. Teď, jo. To je tak. To jsi vždycky přál, ne? Ale. Já tady Ondrovi jenom nahraju. No bys mi ho jenom takhle... Ondrovi, jo. Hele, Ondro. Říkal, máš pravdu, dávám ti za pravdu. Ta oranžová, ta jede. Kapři to žerou. Děkuji, že jsi mi dal takový tip, já už jí mám rád. Okej. Super. Tak. Super. Prosím, zajdeš za pánem.
kapr tam. Hele. Kapra tam chce? Kapr do klece půjde. No, jasně. Za tohle mi dáte skádě normálně nějakýho syvena. Nedám, to já vám naučtuju. No to já nechci kapra, já chci syvena. No skvěno. Ty vole, co to je, ty vole, nejdřív jako poprvé, když jsem tady poprvé, tak přijde takový tele, no. Struží, teďko vytáhnul kapra, to není fér. Ale je krásný, ne? Krásný, je krásný. No, jako ten byl jako z pohádky malovaný. A normálně regulární zadržku. Zadržku, no. Mám to na video. Pak libový. Jsi si říkal, tyjo, co to je, ty vstup. Ty vole, ono to nejde ode dna nahoru. Ty vole, on to je kapr, ty vole. Tak ty vole, se snažím ho držet na jednom místě, že si tam půjdu to kolečko, až prostě nakonec se udám, jo. Ale teda, jako, mám dost. Mám to natočené. Jo. Že na mouchu, jo? Ale já jsem, nezajel jsem mi do šňůry, já jsem cítil jakoby nějaký drnk. Trošku. To je debil. Umyje věhačka, nebo koukni na to. Počkej. Jo, určitě. Musím říct, že to bylo super dopoledne. Čerstvá zdravá ryba. Nemám jí z řeky. Z řeky zůstanou původní ryby. A já teďko můžu mít jenom dobrý pocit, že přijedu domů. Žena bude spokojená, budu mít vodní klid. A zítra můžu zase praktikovat u řeky své chyť a pust. Takže to. Ales, mějte se, čau.